Znovu se vydáváme do poutního areálu na skalce nad Mníškem pod Brdy. Dojata a uchvácena pochopila, že toto místo je připraveno pro ni a že se tu setkává s naplněním svého osudu. Poté ji františkáni pohřbili do skalní hrobky, kterou si připravila. Nebylo jí však dáno, aby na svém milovaném místě spočinula na věky. Při důlní devastaci okolí kostela byla rakev s hraběnčinými ostatky vyzvednuta a přenesena do hrobky dole v Mníšku do kostela svatého Václava.